Dobré ráno. Právě je 6:28 a já dneska teda jdu na ležák. Moc příprav a cesty a tak dále. Právě jsem si udělala ranní rutinu, hygienu prostě a věci se dělají. Zuby a tak dále. Chci dobře vyknout a namalovat. Takže teďka jdem pro lyže a různě takové věci prostě, lyže, hůlky, praskáče a tak dále. Pak jdem na náměstí, tam budu nějakou dobu čekat a pak jdem, budu nějak něco natáčet. Fitček. Večer. Mám to ani na procvětlo. A vytočím, co jsem natočila, nějaké věci. Takže v pondělí jsme byli na lyžích, v úterý jsme byli na výletě do Harachova, jeli jsme na Vomlovský vodopády a do sklárny. Myslím, nebo se ta syn. Středa, výlet, nemám ponětí kam, ale bylo to dlouho 23 kiláků. Taky mám nějaký videa fotky s obou dvou, taky byly vodopády. A potom jsme ještě tak jsme lyžovali, v pátek taky byla diskoška, přijela za náma ředitelka a bylo to super. No a v sobotu jsme odjížděli okolo 11:12, takže tak. Museli jsme odjíždět, až když přijeli druhá skupina, Cčko, Dčko a Ečko. Takže teďkon jedem do tvoj. Takže teďkon si jde